Děkujeme pánům a my postupně budeme zahajovat soutěž jmenu Výjedna. Thank you.
pojďme na parket. Thank you.
Mládežníci se postupně připravují do hlasování, byste měli mít na televizi. Rekonstruujte, když to prčí, musíme kontrolovat páry, všechno jede jak po másle. To paráda.
tady máme za sebou. Mládežníci, buďte připraveni. Já poprosím porotu na kategorii mládež. Aby si dala trenéráča. Prosím přítatele, aby nám poslali data na šípek a bránek. Máme data. My si můžeme představit porotu. Pan Karel Ostrava. Pan Petr Bartuněk. Praha. Paní Kutvanáček Rešelánová. Juneč. Pan Jakub Kámedek. Ostrava. Pan Marek Lidí. Praha. Paní Lenka Gebertová. Praha. Pan Filip Karasek. Olomouc. Pan Jan Kliment. Ostrava. Pan Jaroslav Kuneš. Polřice. Paní Jana Novotná, Vysoká nad Labem. Paní Zuzana Rybníčková, Praha. Pan Matej Chren, Slovensko. Mrs. Oksana Niki Forová, Německo. Já poprosím první skupinu, aby se nám postavila na parket 26, 27, 30, 34, 36, 38, 39, 48, 49, 72, 80. Thank you.
Takže máme za sebou a můžeme jít na druhou. Thank you.
juniori na třeba plese, má rezidenci už mají čajv. A to znamená, že hned po čajvu následuje vaše druhé kolo. Thank you.
my si dáme závěrečný drive kategorie mládež. Vyrazí jedna, jste fajn. Hrajeme drive.
Vítáme vám za sebou. Pokračujeme na Čaču. Thank you.
závodníci se postupně připravují na své druhé kolo. Na takzvanou 24. My jdeme hlasovat. Thank you.
jdeme ještě na druhou skupinu mládežnici, připravte se. Jdeme na to. Druhá skupina. Thank you.
my jdeme na stanu druhou. Tak, teď má na tváru. Tak, jdeme stanu.
poměrně rozdělené z nejsme semifinále a Pelicu najde na ruku.
mají ještě jeden tanec, kde můžou takzvaně urvat ty poslední kříže. Jdeme na to.
první skupinou Vojtěra Markec, kterou tu máme připravenou, 6 párů, a bude tančit úvodní samburu. Yeah.
děkujeme páru. Já vás poprosím, abyste všichni zůstali na parketě a všech 12 párů, kde přišlo, když si druhé jsou tady na parket, pojďte všechny páry na parket. Vzalíme si vás po hodě klubu. Máme tu zástupce Dancing Mike. Máme tu zástupce TK Moravia Zadle. Máme tu zástupce KSD Hlučín. Dance Factory Prague. TK Moli Olomouc. Takže dvakrát. Patukára.
ztrátí úzká žbička už v semifinále. Českého statu tanečního sportu.
Výborně, máme super kolo a jdeme na kolo druhé. Kolo už máme za sebou dvě, samozřejmě to je kolo třetí. A můžeme hrát sambu.
vynikající 6 pálů na vyšlo na parket. Abychom si vás kůlově představili všech 12 pálů. Kdyby máte, šlo na parket. Představíme si vás, máme tu zástupce Fortuny Zlín. Máme tu zástupce Tereka Sparta Praha. Pásovou hra je jediný tanec.
tím vyjímali přesně, jak bude hudba znít, kolik má traků, budou si připravit choreografii, tak aby to bylo přesně hudby. Thank you.
Děkuji za zemětlo. Skvělé semifinále. Hrajeme čas. Thank you.
velká paráda je tancování to finále těchto mladých tanečníků, kteří bojují o to nejlepší umístění. A my hrajeme rumbu. Aktivá všechny slyšet.
nášení bude po finále mládeže. My vidíme panel, on tam může jít na oběd, která týská nebo oběd. A my si jdeme představit finalisty kategorie mládež. Číslo 48, Patrik Pařízek, Julie Táčová, Klinka Fortuna Zlín. A číslo 52, Tadeáš Krása, Anastázie Tyrovská, Klinka Sparta Praha. A číslo 68, Dominik Velek, Adriana Mirošová, PSC Kučera Ten Zlín. 69, Juli Horák, Sára Kučáková, 77. Tobias Fontner, Barbara Kronová, Krenkáče Ostrava. A 81. Vojtěch Kovárník, Julie Přidová, Emre Benzín. Volíme se na finále. A my můžeme pustit Sapu.
Thank you.
intenzivního srovnání. Skvělá atmosféra. Děkujeme všem divákům, kteří přišli. Děkujeme, že taková atmosféra tady bude, a do večerní hodin. A teď se bude podporovat. Dneska na druhou dobu, snad pro všech, kteří tady jsou, protože to je finálový čaj. Thank you.
drahé ceny a price-many, které si potom tu rodiči vyzvedněte vzadu u nás v zázemí. Místo čtvrté, šestí v Sabě, čtvrtí v Čače, druzí v Rupě, čtvrtí v Pasu, čtvrtí v Čaje, pár číslo 63, Lukáš Gajdoš, Barbara Štefová, KSC, Kučera Věcí.
šesté místo, šestí v Sofě, šestí v Čadži, čtvrtí v Rubě, šestí v Vazuhle, šestí v Kaju. A číslo 52, teda až krása, Anastasia Tiroška, je krásná, ta Praha. Páté, čtvrtí samba, pátí Čača, pátí Rumba, pátí Vlasové, pátí Žáry. Pátí 181, Vojtěch Pání, kdo je přivolá, Nemzedecí. Místo čtvrté, pátí samba, čtvrtí Čača, šestý Rupa, druzí Paso Roble, čtvrtí Čaj, pátí za 48, Patrik Patitek, Julie Práčová, TK, Polky Brazí. Místo třetí, třetí samba, třetí Čača, třetí Hruba, čtvrtí Paso, druhý Jive. Pár číslo 69, Filip Horák, Sára Kočáková, místo druhé, druzí samba, druzí Čača, druzí Rumba, třetí Paso, třetí Čaj. Pár číslo 77, Tobias Hofner, Barbara Kolomová, Tejka, Trek, Ostrava. A vítězem této soutěže ve všech pěti tacích se stává pár číslo 68, Dobrý Kvělek, Adriana Věrošová, KSC Můžera, Věcí, děkujeme. Gratulace, fotky, nezbytné. Jako, když se to nestalo, když to není vyfocené, a když to není na Instagramu, nebo na Twitteru. Máme kratinkou houfičku. Cca 14.45 začneme první kole junioru 2, o které bude následovat první kolo. Bylo skvělý. 14.45 zahájíme druhou, možná třetí